Řekl Kolařík, těší mě. Papír už máš. Ano. 20 minutek, kam jste, co chcete vidět, mi řekněte. Já bych nejradši nad hostí. Ale máme. Máme butiky Air France, máme butiky Emirates. A otázka od Air France došla v roce 2009. Přeletě do Tlantiku a teď. Dobrý, přitajte si hovit i příští pásek. Tak jdeme na to. Zavřeme se. Ježíš, to je zastraný. Jsem to mohl odpovědět už vůbec. Dále kupičku, světmilka. Kroměříč radio 2.4, vstup na drávu, paní.
Dobrý, otevřu si to. Tak já. Tak jsme doma. Tak. Vy jste, pane. Díky moc. Já bych chtěl jít sladkem, mladá paní. Bylo to skvělé. Ahoj. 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 Tak ať se daří, hodně naletaných kilometrů. Podobně, děkuju. Pojďte se.